Zdravím vás. Mé jméno je Jakub Vitásek. Jsem fyzioterapeut, obyčejný člověk jako vy. Člověk, který se své práci věnuje více jak 15 let a má ji hodně rád. Nicméně pro někoho možná neštěstí, ale dnes tady nejsem proto, abych vás kvalifikovaně namasíroval, ale abych vám představil zdravotní účinky nového nábytku, nábytku Amadeus. Bohužel u 20% české populace se problémy se zády objevují již v pubertálním věku. Jednou ze tří nejčastějších příčin tohoto stavu je také špatné sezení. Židlí Amadeus. Nastavením výšky sedáku a opěrky na pomocné stupnici automaticky nastavíte i správnou hloubku sedu pro maximální zdravotní efekt. Snižuje se tlak na meziobratlové ploténky, zabraňuje se vzniku kulatých zad a redukují se již vzniklé obtíže. U stolu Amadeus je možné naklopit pracovní desku v rozsahu až 85 stupňů. To odlehčuje krční páteři, zlepšuje její postavení a opět brání vzniku kulatých zad. Vyvažující vzduchový píst umožňuje snadné nastavení výšky pracovní plochy až 94 cm pro set, poloset či stání. Nábytek Amadeus tak roste s vámi. Výjimečné křeslo Harmonie má řadu komfortních nastavení. Nastavitelná zádová opěrka snižuje tlak na meziobratlové ploténky, je prevencí či redukuje bolesti zad. Komfortní synchronní mechanismus s aretací polohy umožňuje až 5 poloh nastavení tuhosti od poloh zdravotních až po ty relaxační. Nastavitelné opěrky hlavy, rukou a beder poskytují také spolehlivou oporu páteře a ramenních pletenců. Já jsem si vlastně uvědomil jednu věc. Tím, že tady stojím a představuju vám nábytek Amadeus a jeho zdravotní efekty, tak já se tím vlastně ochuzuju k celou řadu klientů. Zase na druhou stranu daleko raději uvidím spokojené grimasy lidí, kteří leží pode mnou na masérském stolku a přijdou si vychutnat relaxační masáž, než zkroucené, bolestné výrazy lidí, kteří zanedbali svá záda. Nábytek Amadeus je dobrým předpokladem toho, aby těch zkroucených, bolestných výrazů bylo co nejméně a aby zase na světě přibylo daleko více lidí, kteří se budou hezky smát.